Zdáreček, páreček, lidi jak lidi. Vítám vás u tohohle nového videa, které, jak už jste si mohli všimnout, natáčím už ze svého domova. Jelikož jsem dneska asi tak před necelýma 4 hodinama opustil nemocnici konečně. Řeknu vám, ležet ve svojí postýlce, to je něco nezapomenutelného. Nic vám tu nepípá, nikdo vám tu nechodí. Zkrátka klasika, jenom posloucháte větříček, jak vám tady vlaje po žaluzích a celkově do bytu a nic vás neruší, prostě jenom vegetujete a léčíte se. No, tak už jsem asi odbočil moc. Omlouvám se, že natáčím takhle blbě z postele, ale šel jsem si po obědě lehnout, což byl puding, který jsem ještě nedojedl ani. A už teď se cítím plně jako prase, takže jdu trošku spočnout. A zítra už bych mohl maximálně pozítří vydat, už obyčejně vydat to celkový průběh mojí operace. Takže bych to tak jako zrekapituloval. No, operace dopadla dobře, na jedničku. Žádné komplikace, akorát, že měl jsem být propuštěný v sobotu, ale přesunulo se to na neděli kvůli asi službám nebo něco takového. Komplikace nebyly a zkrátka šlo to jak po másle. Jsem rád, že jsem přežil, že jsem nemusel vydávat video, kde se s váma loučím, které jsem ovšem natočené měl. A stihl jsem ho naštěstí stáhnout z naplánovaných, takže asi tak. No nic, tak zítra, maximálně pozítří, natočím teda už úplné video a pokud jako budete chtít, tak vám ukážu aj ty svoje jizvy. Vypadám jako kdyby mě projel byrokrat svýma cvakátkama, svým koňácem, nebo jak tomu vy říkáte, my tomu říkáme koník, nebo kancelářské svorky. Řeknu vám, ten pobyt v nemocnici to bylo neskutečný zážitek, ale ovšem negativní. Ale to se dozvíte v dalším videu. Takže já vás už teďka nebudu zdržovat. Děkuji všem za podporu, všem, co mě podporovali, všem, co na mě mysleli. Mějte se hezky a odpočívejte se mnou a čauky.